Když se na mě chystá léčka, tak jim hlavně hodně Cčka. V rybízu a pomerančích, ať si vyry jinde jančí. Proto aby moje očka viděla tak jako kočka do všech temných děr a koutů, ke svačině mrkev chroupu. Z vitamíny zdraví jsme tak jako rybičky. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z ořechů a nebo ryb, s nimi hnedka je mi líp. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z mléka, masa nebo sýrů, aby tělo mělo sílu. Vitamíny. Jedno staré moudro praví, že kdo chce mít pevné zdraví, ten si jako hradbu štítů buduje svou imunitu. V těle zkrátka nechybí mi žádný vitamín. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z ořechů a nebo ryb, s nimi hnedka je mi líp. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z mléka, masa nebo sýrů, aby tělo mělo sílu. Z ořechů mi svaly sílí, ať mám krásnou poobilí. Po špenátu s fazolkami rychle se mi hojí rány. Na silné kosti postačí mi dávka sluníčka. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z ořechů a nebo ryb, s nimi hnedka je mi líp. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z mléka, masa nebo sýrů, aby tělo mělo sílu. Vitamin D, vitamin K, Cčko, Bčko, máme všechny. S nimi hnedka je mi líp. Vitamin D, Cčko, vitamin K, známe je všechny. S nimi hnedka je mi líp. Vitamíny z ovoce a zeleniny, z mléka, masa nebo sýrů, aby tělo mělo sílu. Líbil se vám náš nový videoklip Vitamíny? Jestli jo, tak přijďte na náš koncert ve vašem městě. Více informací najdete na www.karolakvido.cz. Tak čau a pa!